Pozitronová emisní tomografie je moderní zobrazovací metoda, při níž je pacientovi do žíly aplikována radioaktivní látka a skener následně snímá záření uvolňující se přeměnou atomů této látky. Vyšetření se využívá zejména pro přesnou diagnostiku nádorových onemocnění a pomáhá tak určit rozsah choroby a tím i nejvhodnější variantu léčby. Pomocí pozitronové emisní tomografie lze také průběžně monitorovat úspěšnost terapie, aby ji ošetřující lékař mohl případně změnit. Nacházíme se v Masarykově onkologickém ústavu, kde se s metodou PET seznámíme detailněji. Pozitronová emisní tomografie je diagnostická vyšetřovací metoda, která patří mezi metody nukleární medicíny. A v principu se jedná o to, že my využíváme na detekci nádorové tkáně otevřených radiofarmák. To znamená, pacient dostane radiofarmakum obvykle do žíly, pak nastane asi hodinové období, než se ta látka distribuje v těle pacienta. A vzhledem k tomu, že nádorová tkáň, nádorové buňky a tkáně, které tvoří, mají odlišný metabolismus, tak vychytávají obvykle více radioaktivní látky, což my vlastně můžeme za pomoci skeneru detekovat, zobrazit. Tak hlavní indikací pro vyšetření pozitronovou emisní tomografii je detekce maligních nádorů. Vzhledem k tomu, že Masarykův onkologický ústav je logicky orientován na vyšetření pacientů s maligními nádory, tak to tvoří u nás asi 95% vyšetření. Další z indikací jsou neurologická onemocnění, kam patří hlavně detekce epileptogenního ložiska u zejména mladých pacientů trpících epilepsií a pak pochopitelně hodnocení účinnosti terapie u maligních nádorů mozku. Kardiologie úplně okrajově, jenom u několika pacientů jsme udělali vyšetření takzvané viability levé komory srdeční po transplantaci kmeňových buněk. To zázemí je dosti složité a závisí od toho, jestli dané PET centrum je kompletní a má i cyklotron, kde vlastně probíhá výroba radiofarmak, nebo se ty radiofarmaka na dané pracoviště, které je vzdálené od cyklotronového pracoviště, dováží. Je to možné díky tomu, že fyzikální poločas fluorem 18 značených radiofarmak je asi 110 minut. Vzhledem k velikosti České republiky je prakticky možné zásobit kterékoliv pracoviště z dvou center, nebo respektive tří center, které provádí výrobu radiofarmak. Když se mluví o pozitronové emisní tomografii, tak obvykle se myslí FDG, nebo FDG PET, to znamená vyšetření za pomoci fluoroleoxyglukózy. Původně, když se začínalo s pozitronovou emisní tomografií, tak ty první skenery byly solo PET skenery, kde vlastně se to vyšetření provádělo tak, že se detekovalo záření, které vychází z pacienta, a další upřesnění, to znamená, aby se dané lézy třeba stavit, přiradil nějaký anatomický korát, bylo nutné udělat za pomocí takzvané softwarové fúze obrazu. To znamená, že tato modalita PETová se spojila třeba s CT nebo s rezonancí, aby dané patologické ložisko bylo možné blíže anatomicky specifikovat. Pak nastal zásadní zlom teda v vývoji skeneru, a prakticky od roku 2000 až po současnost postupně byly všechny solo PET skenery vytlačovány takzvanými hybridními systémy, což je zařízení, které v sobě spojuje, dá se říct, skenery, které detekují záření jiným fyzikálním principem. V našem případě mluvíme o hybridním skeneru PET-CT, který v sobě spojuje pozitronový emisní tomograf a výpočetní tomograf. Momentálně se nacházíme na pracovišti Ústavu pro jaderný výzkum na PET centru Brno. Nacházíme se v jeho podzemí, kde probíhá vlastně samotná příprava prvních kroků toho radiofarmaka. Za námi se nachází urychlovač částic, neboli cyklotron.
jehož prostřednictvím jsme schopni připravit radioaktivní látku, kterou používáme ke značení v její surové podobě. Dále tato látka v té surové podobě pokračuje do výrobních prostor, kde pomocí robotických modulů ji chemicky navážeme na látku, která je potom vlastně aplikována pacientovi. Je to zpravidla látka, která se nějakým způsobem účastní procesu v pacientově organismu, ideálně tedy má nějakou spojitost s onkologií, s metabolismem a podobně. Posléze, co je tato látka u nás vyrobena, tak ji posíláme o patro výše, kde se nachází laboratoř kontroly kvality, která zaručí, že to, co zde vyrobíme, bude splňovat veškeré požadavky, a tuto látku poskytujeme dál radiofarmaceutům Masarykova onkologického ústavu, kteří se postarají o to, aby byla správně rozplněna, připravena individuálním pacientům. Příprava pacientů je podstatná a velice důležitá v tomto případě, protože zásadním způsobem ovlivňuje kvalitu těch obrazů, které my pak musíme hodnotit. Pacient by měl být 4 až 6 hodin před vyšetřením nalačno. Měl by se 2 dny před vyšetřením vyvarovat zvýšené tělesné aktivity, to znamená, aby neběhal nebo nelyžoval nebo nechodil někam posilovat břišní svaly do fitness centra. A pak je velice důležité, aby byl dostatečně hydratován, to znamená, aby přijal dostatek tekutin, ale neslazených, to znamená nejlépe čistou vodu. No, my se snažíme, abychom mohli zodpovědně zhodnotit ten obrázek, který pak za pomocí PETu dostaneme, mít víceméně podrobný pohled na toho pacienta, protože to zásadním způsobem ovlivňuje hodnocení nálezu. Tak se snažíme, aby, a to je zase apel na naše odesílající lékaře, aby ty žádánky, s kterými posílají pacienty na vyšetření, byly vyplněny kompletně, aby tam bylo čím možno více klinických údajů, které pak usnadňují to hodnocení nálezu pro nás. Ten proces je v podstatě jednoduchý, ale navazuje na sebe a není možné nějakým způsobem zkrátit. A to je důležité, aby pacienti, kteří k nám přicházejí na vyšetření, měli dostatečnou časovou rezervu, aby nebylo tak, že odskočím si na pět minut a budu mít výsledek v ruce. To není možné vzhledem k té složitosti a návaznosti všech procesů možné. Tak pacient nejdřív je v naší recepci zajevidován, zkontrolují se jeho data, pak se mu poskytne takzvaný informovaný souhlas. To je elaborát, kde je vlastně vysvětleno princip vyšetření a takový návod, jak se má pacient během vyšetření a po něm chovat. Pak je na aplikační místnosti zakanilován v případě potřeby a pak se mu aplikuje radiofarmakum do žíly, obvykle v oblasti kubitální jamky. To aplikace je prakticky bezbolestná a nepřináší s sebou žádná rizika, protože to radiofarmakum, které pacient dostane, nemá žádné farmakologické účinky, to znamená, nebude pocitovat ani teplo, ani žádné reakce jsme zatím neměli. Pak nastane zásadní fáze, která spočívá v tom, že pacient je umístěn do jedné z našich aktivních čekárniček, kde má určitý komfort. A to je důležité, aby pacient během této hodiny byl v klidu, protože během této takzvané akumulační fáze nastává distribuce radiofarmaka v jeho organizmu, jeho těle a zásadním způsobem to pak ovlivní vlastně to snímání a výsledek toho celého vyšetření. Vyšetření se provádí v ležící poloze a trvá asi 15 až 20 minut, než postupně se jednotlivé části jeho těla nasnímají a za pomoci počítače pak se vytvoří virtuální 3D obraz, který pak lékaři hodnotí. Stane se, že pacient přesáhne svou hmotností limit nosnosti našeho vyšetřovacího stolu, to je 204 kg, takže to je logický zádrhel. Pak může být nějaká defigurace trupu, která brání prostupu otvorem v gentry, který má 70 cm. Měli jsme například pacientku, která měla tak závažnou anasarku, že nebylo možné, aby
tím otvorem nějakým směrem dostali. A zásadní kontraindikací z hlediska kvality obrazu je hyperglykemie obvykle nad 11 mmol na litr. V tomto případě, a to je velice důležité, aby pacienti k nám přicházeli podle možnosti v euglykemickém stavu, teď mluvíme o pochopitelně pacientu s cukrovkou, protože když je ta hladina glykemie nad 11 mmol na litr, tak ty obrázky jsou prakticky nehodnotitelné. Já vám můžu tady ukázat, jak vypadá obvyklý obrázek, který my pak hodnotíme. Tady jsou transverzální, sagitální, koronální žezy a navíc ještě takzvaný pseudo 3D obrázek, který nám umožní se orientovat v tom objemu tělesném. A tady je vidět třeba patologické ložisko v oblasti štítné žlázy, byl to maligní lymfom, který byl vstupním vyšetřením tady. A toto je situace po léčbě operační a chemoterapii, kde vlastně vidět, že toto ložisko, které představoval veliký nádor v oblasti krku, zcela vymizel a pacient je prakticky zdrav, protože nezjistili jsme ani žádné metastatické postižení nikde jinde v těle. Pro onkologa je rozhodující, jaký je vlastně stav, funkční stav nádorového onemocnění. S tím, že přišla pozitronová emisní tomografie, která v současné době je hlavně založena na radiofarmaku, které je založeno na podkladě metabolismu glukózy, tak se ukazuje tím pádem metabolismus samotné glukózy v daném nádoru. Nádor je takovej žralok, který vychytává všechnu možnou glukózu kolem sebe, aby se uživil. No a když se mu dodá námi upravená glukóza, která je radioaktivní, tak se potom může jednoduše snímat. Takže pro nás je to důležité vyšetření z hlediska funkčnosti nádorového onemocnění. Výhoda a obrovský benefit tohoto vyšetření navzdory tomu, že je to ekonomicky náročné, tak je v tom, že, jak jsem říkal dříve, že to ta funkční diagnostika, ale hlavně v tom, že pacient absolvuje určitý cyklus, třeba půlroční cyklus chemoterapie. Po tom půl roce by se provedlo CT nebo magnetická rezonance. A teoreticky, a taky jsme to v praxi hodně často viděli, to onemocnění může být stejně velké. Nicméně PET prokáže v některých případech, že sice je stejně velké, ale nefunkční. Ten nález neodpovídá nádorové tkání a pacient nemusí absolvovat další chemoterapii, která je náročná jak pro něho, tak pro všechny, ale hlavně teda pro toho pacienta. A na druhé straně může být nádor malý, zmenší se, ale jeho aktivita, která se měří podle určité stupnice SUV, tak jeho aktivita může být vyšší. Pak se může podle toho upravit léčba, protože normálně by třeba pacient pokračoval v další léčbě ve stejném charakteru, ale tady je vidět, že už by na tuto léčbu to onemocnění prostě, už tato léčba by na toto onemocnění nestačila. Je potřeba ji změnit. Obvykle našim pacientům po absolvování vyšetření radíme, aby podle možnosti několik hodin po skončení vyšetření, to znamená, když opustí naše oddělení, se vyvarovali blízkého styku s ostatními příbuznými nebo dětmi, hlavně dětmi a těhotnými ženami. Toto období není dlouhé, tak já myslím, že těch 5 hodin bohatě stačí na to, aby ta radioaktivní látka byla z organismu prakticky zcela eliminována. V případě kojících žen, protože jsme vyšetřovali i kojící matky, je tady speciální režim, to znamená, že během těch 10 hodin od začátku vyšetření se vyvarují styku s dítětem a odstříkávají si to mateřské mléko. Na druhý den totiž to mateřské mléko díky krátkému poločasu rozpadu už vůbec není radioaktivní a je možné ho bez problému použít na dokrmování toho dítěte.
Pozitronová emisní tomografie je zobrazovací vyšetřovací metoda nukleární medicíny, která se nejčastěji používá pro přesnou diagnostiku nádorových onemocnění. Pacient by se měl 1 až 2 dny před vyšetřením vyhnout větší tělesné aktivitě. Vyšetření se provádí nalačno, to znamená 6 hodin před vyšetřením by pacient neměl jíst a pít s výjimkou čisté vody. Pokud je pacient objednán k vyšetření na odpolední hodiny, je vhodná lehká snídaně, například suchý rohlík. Před vyšetřením je všem pacientům vyšetřena hladina cukru v krvi. Poté se vyšetřovanému podá do žíly radiofarmakum, nejčastěji cukr označený radioaktivním fluorem. Skener následně snímá záření vznikající při přeměně atomů této látky. Na výsledném obraze je zřetelně vidět, jak tkáň poznamenaná nádorovým nebo zánětlivým procesem radiofarmakum ve zvýšené míře vychytává. Pamatujte na to, že o své zdraví se musíte sami aktivně starat. Nikdo jiný to za vás neudělá. Informace jsou důležité, protože pouze dobře informovaný pacient se může lékaře správně ptát a žádat nejlepší dostupnou zdravotní péči a léčbu. Mějte se hezky a příště na viděnou.